Ahojte lidi, tady stylová Klaudinka a dneska jsme v Ečnu a já jsem dostala od maminky 1000 korun jako limit a pojďte to se mnou nakoupit. Tak to. Teď koukám tady ty věci. Já si koukám na ty hezké. Tohle? Můžeš si jich koupit víc. Kolik to stojí? Jo. 20 korun. Tak dva beru. Tak. A teď jdeme Co tyhle? tyhle. Tak to jsou nálepky. Co si koupím? Tyhle dvě. Vejdu se do toho. Jasně. Bonbonky? Tady ty Um, bonbonky nechceš ven? Asi nechci, protože A co tam ty dole, ty bužírky můžeš si dělat? Koupí, dej to dole. tohle. No, vyber si nějaký, ty uvidíš, já tě to naučím. Já to dám pyšná. Teda. Tohle jsou... Vemu tady tu sadu Ukaž nám jí. a jdeme dál. Čak. Teď jdeme do tady tu sadu. A vejdu se tam. Jasně. Víte co? Co chceš? Kolik to stojí? 50 korun. Vejdu se do toho? Jasně. To. A ty můžeš nakupovat. A já ti pak řeknu, že přibližně, jo? Jo. Ty spíš maluješ, veď? Takže něco na malování. Jak vím, tak nejvíc jako tady bude to malování. Protože Aha. jako nejvíc maluju. Co to je? Tady to je fakt dobrý. Takže tohle si mají lidi koupit, jo? Třeba chtějí, třeba jsou jako já hodně malovací, tak můžu. OK. To je zase. Co to je? To je nějaký provázek. Jasně. To beru, protože to se mi bude hodit. Tak zkus dál zase, koukej třeba na tuhle stranu. Jo. Tam dál. Tam máš i propisky. To vím. Když tady nebudeme... No, teď Jasně, tak já to vemu takhle, jo? Aby jsme nenatáčeli lidi. hezký. To je jak Wednesday trošku. No, ale ještě se koukneme na účtě. A to nikdo neviděli. Aha. My jsme to ale viděli. No, tady to nejkrásnej tady. Dobře, chceš ty propisky? Jdi se podívat. Jo, na tou propisku si dám. Dobře. Ty už to ani neuneseš skoro. Takže mají tady v Actionu na výběr hodně věcí, Jo. co by si lidi mohli koupit. Velký. Takže doporučuješ, jo? Jo. Harry Potter, tak to je Já jsem si krásný. ji ráda koupila, ale Si ji já koup. takovou už mám. A nechceš ještě jednu do sbírky? Já už mám takovou, ale ona už mi nepíše. Tedy já si vezmu tady na Belgiu, protože já tam nebelgiu. Co viděli? Tohle je hezký, koukejte. Wow. Koukej tady ten penál, takový styčový. No chceš. To jako na fixy doma. Tak je asi Oba.
Nevím, to ještě nevím. Čekat. Buď můžeš oba, anebo jeden, no. Co ještě? Záleží na tobě. Tohle nepotřebuju. Tak si vem nějaký z toho. Jo. Potom ještě kouknu. Ano. Koukni. Kouknu, já jsem věděla, co mám na výběr. Ty penály se mi líbí tady. Aha, ale nevejdou se ti tam tolik. Mně se líbí jako tenhle styč. To taky celkem. Tak si ho vem. Jo, já se dám. Dobře. Jdeme dál? Tak si to vem. Počkat, to ještě nevím. Čekaj. Co je tohle? Mini magnetky nějaký. Jo, tak to... Ale kam je dáš? Na kafe teda nebudu potřebovat. Ještě je s ní pejsek tvoj. Na kafe ještě ne. Koukejte. Teď je trošku lasíka teda. To je. Jo. Opiska. A teď už jenom sem. Teď kouknu. Toto. Vejde se mi to tam pořád. Ještě máš nějaký limit. Já už jsem to jako zapomněla trošku, ale To ještě jo. uvidíme, no. A když to bude víc, Tak nevím. jako, když to bude stát víc a budeme na tý, Na hraně? jako už neumím to říct. Jasně. U kasy. Jo. Jsou hustý probusky. To stojí. Vyjde se tam. Jasně. Teda to balu. Co je toto? Penál. A to je spíš do školy, jako vybavený, víš. To nepotřebuju zatím ještě. Já potřebuju nakonec. A máš nahoře fixy. Ty nepotřebuješ? Tady už mám jako podobný. Máš doma, Jenom jo? větší balení. Koukej tady. Tady. Mají taky něco. Jsou hezký omalovánky. Mám ještě dost Tady mají místa. taky takový fixy. 60 fix. Jako je to dobrý. Jo, jak to belou. Třeba se mi to tam vůbec vejde ještě. To je spíš pro malý, veď? Přenosný To prkno. nepotřebuju. Ale když někdo je mladší, No, tak je to dobrý. Wow, co to je? styč. Ukáž. No tak ty jsou nádherný. Vejdu se tam. Ještě jo. Ještě pár věcí si Kolik ještě myslím. se vlastně tam vejde peněz? Teď si nejsem jistá. A co nám? Nic nekoupíš? Já nevím. Počkej. Aha, myslím, že i mě něco můžeš koupit. Tak si něco vybel. Mám to vzít? Ne. No tak už musíš asi končit, protože to neuneseš. Ještě ne. Já to zvládnu. Já jsem silná. Aha, Tak. Teď půjdem tam. jasně. Máš se jít podívat, tam mají taky hezký věci. Jo, už jsem vyspěla. No, já jsem jen kameraman, takže já asi ti nemůžu pomáhat. No to vím. Takže ještě pár věcí a už asi to Já jsem ukončíme. vyspěla, mami. Tak ne. Wow, Teď denní to už mám. takový, ty ten styč je úplně všude, veď. No. Co to je tohle? Takovou máš doma, že jo? A mi jo jenom modrou, ale ona balví hodně. To je taky nádherný, veď? Jsem měla nějakou růžovou. Co je tohle? Tohle tak nevím. Co? Ukáž, otevři to. To nejde. Aha, to je něco. Mně to nejde otevřít. Dobře. Vejdu se ještě. Jo, ještě. Na tohle to nalejte. Ale penály nepotřebuješ ještě. Ty chceš takovou propisku? To jsou hezký penály. Takže ještě tak 2 věci a radši bych to už trošku Dvě asi věci? ukončila. Wow, tak co
Ty jako jsou ještě krásný. Ne. Tyhle berou. Nevím. Co tohle? To máš jako držák na pera, nebo no, jako na propisky. A popisky. A jako na stůl si to dáš na svůj, jestli chceš. To chci tady ten. Dobře. A kolik mám? Už si myslím, že jsi už na hraně. Jak jako na chlaně. A kolik mi ještě jako zbývá peněz? To nevím, kolik ti ještě zbývá. Můžete nějak počítat? No ale já už jsem... Já si to počítám. Tak ještě jednu poslední věc. Okay. Já už to neunesla. Právě. A to si sama musíš prostě přinést. Jdu se kouknout sem. Musíš to sama přinést, víš? To vím, přestaň. Já jdu až tudy. Takže vyber si jednu poslední věc. Wow, co to je? To je nějaká mini taštička. Ale třpitivý fudr. Jsou asi nějaké třpitky třeba. Počkej, co to jsou? Je, koupíš mi tohle? Co? Uká? Bych to potřebovala. Jo, Ty jsi hodná, to je děkuju. baletný hezký. Uká? Takže, co tyhle stíny, nechceš jedny? Jo, Tak jedny tyhle stíny a konec, jo? ještě pár kamínků. Kamínky. Zbelem nějaký kamínky a jdeme. Dobře. Kamínky. Kamínky jsme hodně používali, když jsem chodila na tancování, viď? To jo, To no. už nepotřebujeme. Na tistovku, toto. Na obličej. Je ten hezký. Dobře, a jdeme. A konec, protože já už to nechvádnu. Takže už to neuneseš. Jo, a potom mě už je... Tak pojď tady ke kase. A potom mě už mám větší limit. Si vem tašku. Takže teď to stopneme, abych jsme to tam dali. A pak to zapneme, až bude zase cena, jo? Jo. Tak zaplatili jsme 111 korun. 1100 korun, veď? 11 korun. Takže si kolik překročila? 100. 100 korun. Co teď? Nevím. Když něco vrátit? Ne, já ti to vrátím v penízkách. Takže ty mi to vrátíš z kasy, jo? Jo. Co máš? Já ti to vrátím. Takže co lidem doporučuješ? Mají jít do actionu? Jo, jít do Ečnu. A ty, jaký jsou hodně jako kleslení, jako ten, že pořád kleslí, tak sem přište, protože já mám celou tašku kleslení. Tady se vám to vyplatí. Ahoj!